Nejlepší recitátoři se sešli s Janem Čenským. Vítězové dětské recitační soutěže na památku básníka Jaroslava Seiferta se měli možnost setkat s hercem, moderátorem a příležitostným zpěvákem Janem Čenským. Nejlepší přednášející v jednotlivých kategoriích přednesli z paměti básně, s nimiž soutěžili. Poté obdrželi pamětní list s rukou Jana Čenského a dárky věnované radnicí. Při následné besedě Jan Čenský vyprávěl mnoho historek nejen ze života, ale i z divadelního prostředí. Také se snažil děti naučit, jak správně navázat oční kontakt s posluchači, jak potlačit trému nebo jak si zapamatovat text. Příjemné setkání s Janem Čenským dovršila společná fotografie mladých básníků.